Ahoj, tak jsem se konečně rozhoupal a co se týče přestavby elektrokola, rozhodl jsem se, že do toho půjdu. Objednal jsem veškeré díly, středový motor 750 W a baterii a plus nějaké další drobnosti, které budu potřebovat k přestavbě. Zatím je situace taková, že komponenty nemám, ale rozhodl jsem se, že využiju čas, který teďka je a připravím si to kolo. Bude to spočívat akorát v tom, že si sundám tady ty kliky a dále potom přesmykovač, řazení. Tady tohle už nebude třeba, protože elektrokolo bude osazené jenom jedním převodníkem. Tak se jdu teda do toho pustit. To bychom měli. Všechno je připravené, teďka už jenom nezbývá než doufat, že to tam prostě všechno sedne, že baterka vejde do rámu a nebudou žádné další komplikace, tak jak bývá vždycky ve zvyku. Elektrokomponenty jsou konečně doma, byla to teda strasti plná cesta. Někde se to zaseklo na depu od tepelka, takže jsem si proto musel dojet a udělal jsem si asi 80-kilometrový výlet. Protože nastává prodloužený víkend, tak potom už by nebyla možnost se pustit do přestavby, protože přes víkend já svátky nedovážejí. Takže jsem vzal iniciativu do svých rukou a zajel jsem si teda proto sám. Ale se ale můžu pokračovat v přestavbě a věnovat jí celý víkend. Máme tady baterku, se zvědavě, jestli mi vleze do rámu kola. To bude ovladač, display. Tady máme nabíječku, montážní klíč, takový speciální. Toto bych mohl zvládnout dálkovým klíčem, ale ten nemám. Nakonec jsem si to objednal, stál ten 200. Srdce celého kola, elektromotor. Ještě tady mám konektor. Jo, ještě tady je držák na nápoj. Nevím teda ještě na co to použiju. Spíš asi někde na motorku, když tam budu chtít dát nějaké pití. Ještě proto nemám konkrétní využití. Tady je návod, faktura. Krasavce. No je to pěkných pár kilo. Uvidíme, jak to všechno dopadne. A do montáže se pustíme zítra. Dneska ráno budu pokračovat v přestavbě elektrokola. Jak jsem včera večer říkal, že už nebudu nic dělat, tak jsem přece nevydržel. A nějaké věci jsem si připravil. Tady jsem už osadil motor tím ozubeným kolem a krytem na řetěz. Nachystal jsem si materiál, který budu potřebovat. Rozložil jsem si to tady na stůl. Ještě jedna věc mi nedala, musel jsem vyzkoušet, jestli se mi vleze baterie. To bylo hodně důležité vědět, protože jsem si nebyl jistý a nakonec jsem to risknul. Vyšlo to úplně krásně. Když vložím baterii do tady ta ližiny, kterou jsem si připravil, tak to vychází úplně přesně. Zacvakne to a zbývá tady mezera tak akorát na protružení toho tlumiče. Zkoušel jsem ho vypustit a když to jde úplně až na doraz, tak pořád zbývá nějaká mezera a nejde to do té baterie, takže to mi udělalo nesmírnou radost. Teďka to zkusím naházet všechno na to kolo a uvidíme, jak to všechno sedne. Jestli vám někdo řekne, že montáž trvá hodinu a půl, tak mu určitě nevěřte. Já jsem dokončil práce včera večer. Tady toto je výsledný produkt, takhle nějak to vypadá.
bylo hodně potíží. Všechno to vlastně začalo už tím PPLkem, které špatně dodalo ten balík a nedostal se ke mně včas. Problémy byly v tom, že jakmile jsem se snažil osadit tady ten motor, tak tady v tomhle místě mi bránil šroub, který drží tady tohle ložisko, kde je to přepakování, ty zadní kivky. Takže jsem musel ten šroub obrousit a tím vlastně vzniklo oslabení a prasklo mi to. Takže jsem celé dopoledne vyráběl nějakou alternativu, takže jsem to tam tak nějak provizorně přidělal. Uvidíme, jak to bude držet. Další věc, která mě zklamala, tak je nesymetrie klik. Nevím, čím to, ale tady na této straně mám prostě mnohem více místa, než potom na té levé straně. Přitom ten motor je úplně tady z té strany doražený na maximum k tomu rámu. Nechápu, čím to může být, jestli to je prostě nějaká konstrukční vada těch motorů. Je to teda univerzální, takže to může sedět do více rámů. Když říkám, že se mi nedařilo, tak to myslím vážně. Jeden z dalších problémů byl tady tenhle speciální klíč, který mi prasknul hned na začátku. Ten vlastně drží tu hlavní matici, která drží ten hlavní točivý moment. Tak jsem to musel dotahovat improvizovaně, takže jsem si ji pěkně dodrbal. Budu muset sehnat nějakou záložní. Při napojování kabeláže jsem si ucviknul kabel, tak abych si ty dráty zkrátil. Potom jsem zjistil, že mi nefunguje pájka, takže jsem narychlo ještě scháněl nějakou pájku. Kabeláž jsem tady zatím připevnil tak provizorně. Nastavení displeje už byla hračka. Nastavení jsem provedl akorát odblokování maximální dopomáhané rychlosti, kterou jsem nastavil na 60. Změnil jsem obvody kol, upravil nějaké servisní nastavení. Co budu určitě časem chtít, tak je programování kontroleru přímo tady v motoru. Bude to vyžadovat výrobu kabeláže. Této problematice se ale budu věnovat někdy v dalším videu, pokud se mi teda všechno úspěšně podaří. Protože jsem skončil hodně večer, tak už nebyl čas testu. Zde byla černočerná tma, my tady nemáme žádné pouliční osvětlení. Právě dneska se chystám na první jízdu, jdu to trochu projet. Počasí nic moc, je jenom 2 stupně nad nulou. Vidíme, jak to pojede, jaké z toho budou pocity. Manipulace na místě je s tím teda o poznání horší. Tady je hlavně vypínač. Tímto zapnu baterii. U displeje zapnu celý systém. Režim do pomoci jsem si přenastavil na 9 modů. Dodělal jsem si tady ještě jednu vychytávku. Je to tato brzdová páčka, která není nijak napojena na žádné lanku. Dodávají k tomu setu a má za úkol to, že odpojí tah motoru. A je to proto, že když řadím, tak si tady zmáčknu a vyřadím tah motoru. Po případě při nějaké manipulaci na místě, když budu potřebovat odpojit motor, tak si to tady přidržím a po dobu toho stisku se tah motoru odpojí. Ty vrďo, no. Teďka mám asistent 1. Ta dopomoc teda cítit jde výrazně. Čím víc přišlápnu, tak tím více mi to pomáhá. To je teprve teda ten první stupeň té dopomoci. Rovnou tomu nakouříme. Teďka frčím nějakých 50 kiláků za hodinu. Jakože bych se nudil, vyloženě ne, musím taky trošku zatlačit do těch pedálů. Dopomoc motoru nějakých 700 W. To je docela dost. Tak vyzkoušíme trochu stoupání. Teď jedu bez motoru. Teď jsem si zapnul pomoc. Bože, to táhá. Musím říct, že do toho rozmoklého terénu, kde je bláto a tady ta vysoká asistence moc nemá smysl, už ztrácím cit a kontakt s tou cestou. Tady tahle ta dvojka na tohle úplně optimální. Tak decentně přidává, jemně zamezím tak možnosti si rozbít hubu. Jak to prohrábne nebo podkouzne přední kolo. Tak to je hnus. Je po dešti, jo. Samozřejmě jsem si zapomněl vzít ten zadní blatník, co jsem chtěl. Do prdele, to budu celý schůstaný. A už to cítím, to bylo to na zádech. Zde hraje trošku v neprospěch ta váha toho kola. Ale když jedu, tak je to teda zase o něčem jiném, jak ten motor zapne tu asistenci. Převodník bude třeba vyměnit za menší, na úkor teda maximální rychlosti. Bávám se, že do terénu nebudu mít dostatečný převod, abych vyjel nějaký prudký kopec. Padám jako prase. Ale má to jistý potenciál, takže po tom, co tady dodělám nějaké vychytavky, tak si myslím, že to bude hodně dobrý. Trošičku cítím tu nesymetrii těch nohou, že ta pravá je trochu více ven a ozývá se mi trochu kyčel. Ale je to taky tím, že tohle není moje kolo,
Tak na něho nejsem úplně zvyklý, těch ovládacích prvků je tady najednou spousta. A jak tady používám tu pačku na odpojení tahu toho motoru, tak si chvilku připadám jak na motorce, tak mám tendence si držet jakože spojku na křižovatkách a podobně. Musím říct, že se na to zatraceně dobře zvyká, na tu rychlost. Jestli budu upravovat převody více do síly, do terénu, tak si to ještě herdek pořádně rozmyslím. Tady mám vpředu teďka 46 zubů. No. Šel bych asi na těch 44, protože s jídlem roste chuť. Takže by se to nedalo vyjet, ale zatím se s tím kolem seznamuju. A chybí převody, no, na takové stoupáky. Určitě bude chtít výrazně snížit ty převody. Ale kdekoliv tam, kde je asfalt, tam si vystačí ta 46 zubová rozeta vpředu. To, že na kole nejedu, neznamená, že si nemůžu pomoct tady. Trošku brnknu palcem a hrazeně to kolo krásně vytáhne, i když jdu pěšky. A krásně jsem na sedat, přidržel jsem si akcelerátor. Hrazeně to katapultovalo dopředu. Cítím, jak mi hrabe kolo vzadu. Já vidím v tom velký potenciál, tady tohle bude hodně velká zábava. Jak upravím asymetrii těch klik, tak si myslím, že to bude úplně skvělé. Ještě trošičku doladit softwarovou stránku a je to fakt super zábava. A o tomto elektrokole je, za normálních okolností bych prostě frčel domů 25 kiláků přes mírné kopečky po asfaltu. Teďka ne, teď jsem měl prostě chuť si to vzít přes kopec a počasí vyšlo. Nádherné výhledy, slunko svítí a ještě k tomu nejedu po asfaltu, ale vychutnávám si tady tyhle ty lesní stezky. Paráda prostě. Teď to jenom nějak šetrně umyju, zagaražuju a těším se zase na další výjížďku. Myslím, že to je fakt super zábava. Díky za zhlédnutí tohoto videa a zase někdy čau.